Tady 9.10, máme nějaký problém s napětím v troji, nebo mi přestal fungovat vůz, příjem? Nemám nic hlášení, no, vám to hlásí ztrátu napětí. Ano, stojím na zastávce Rybkova směrem z centra a hlásí mi to ztrátu napětí. Zkoušel jsem to přestartovat, ale nepomohlo to, příjem? Vám to krásně jsou na vrchu, jo? Ano, to je pražská T6 a přední pantograf mám na vrchu, příjem. Rozumím, zkusit to celý, jak kdyby se končil rozhodně vypnout, včetně stažení sběrače, pak to znova nahodit, jestli se to nespamatuje. Dobře, zkusím, díky. Vypadá to špatně, furt to tady pípá, že to nemá napětí, příjem. No, zde, náhodou jste si neotočil ten ovladač toho těch přáhe, nebo zvládnete to na zadní zběrač, tuto úpravu? Ne, s tím jsem vůbec nešachoval, příjem. No dobře, zvládnete to přemanipulovat tak, abyste to měl na zadní zběrač, tuto úpravu, zvládnete to? No, myslím si, že ne, zkusím to, ale nedělal jsem to, příjem. No tak to nedělejte, jo, nedělejte to. Pokud to nezvládnete, tak to nedělejte. Dispečer je rozdávám. No dobře, díky. Zběrač dolů nahoru jste dával, ano? Ano, dával. Jo, dolíhá na troleji, je to vidět? No, teď se ještě pojďme jedno. Ale dolíhá. Já tady sítko, je vidět, že ten sběrač dolehá na trolej? Ano, teď jsem se byl ještě přesvědčit, dolíhá příjem. Dobře, rozumím, tak vydržte. No teď je to normálně zapnutý, že by to mělo jet, ale furt to pípe, protože tady to hlásí, že to nemá napětí v troji. Jasně, jasně. Střáhlo máme Z, na Ačku máme střáhlo, odpojovač na nule, střáhlo na Z, to tam máme. Lost all care in the desert. My beard testified to the time I spent away. And in the end, I found my redemption. And
Můžeme teda zastavit tady.